No, tak tu je to drsný. Tak tu je to drsný. Ty jo. Tak to se obávám, že prchám. Zdravíčko. V minulém díle jsem si postavil tuhle rozkošnou ropnou rafinérii. Nyní již má hotovo. Celá zdejší ropná laguna je vyčerpána. Měla hloubku jenom jednu kostku. Byla to tady taková kaluž, tady všude byla ropa. Pamětníci si pamatují. Pamětníci minulého dílu. Přidal jsem pak ještě jeden motor, protože to rafinovalo pomálu. Tady jsem dal zlaté trubky, aby mělo velký energetický průtok. Každopádně, jo, tady mám ještě jeden, ten dám zpátky. Takže máme tady 83 kbelíků. Jo, nahoře je vidět vajla. 83 tisíc milibakitů výsledného paliva. 9 kbelíků jsem spálil v těch dvou motorech. Ještě v jednom teda trošičku zbylo, tady v tom jednom je ještě trochu, skoro víc než půlka kbelíku, ale spálil jsem jich asi 9. To znamená 92, když teda připočtu těch 9, tak celkem 92 kbelíků ropy tady bylo, protože z jedné ropy je jedno palivo. A zároveň se z toho dá spočítat, že na destilaci, že jedno to palivo, jeden kbelík paliva, když dám do motoru a ten to tady pohání, tak se vydestiluje zhruba 10 kbelíků paliva. Čili 1:10. Z toho taky plyne, že na těch 90, zhruba 90 kbelíků jsem potřeboval 9 kbelíků právě, protože na každých 10 potřebuju jeden na tu destilaci, takže to tak odpovídá zhruba, jo, že takhle to teda vychází. Z jiného, ještě z jiné série vím taky, že jeden kbelík paliva, tady toho fuelu, vygeneruje v tomto motoru, v combustion engineu, vygeneruje 1,5 milionu RF, redstone fluxu celkem. Protože když si tu vezmu jeden kbelík, tak když najedu na ten kbelík a podržím shift, tak to píše detaily toho paliva. Generuje to 60 RF za tik a vydrží to generovat 25 000 tiků. 60 x 25 000 je 1,5 milionu, když si spočítáte. A 25 000 tiků, ono to dělá 20 tiků za sekundu, takže 25 000 děleno 20 a zjistíte, jak dlouho, kolik sekund to vlastně vydrží jeden kbelík. Tolik teda zajímavost. Ještě pak další, to jsou všechno takové jako přibližné hodnoty, plus minus, jo? Ale pro rychlou orientaci, když člověk potřebuje spočítat, kolik bude potřebovat paliva a podobně, tak se to dá použít. A když se použije quarry, ten lom automatický, tak na díru 9x9 zhruba, nebo když to zaokrouhlím na tu standardní díru, kterou on sám dělá, nebo když to zaokrouhlím, řekněme teda 10x10, zhruba od hladiny moře až po bedrock, čili asi 60 vrstev, se spotřebuje 10 kbelíků paliva. To znamená 15 milionů RF. Takže pro odhady, jak to, co s tím a tak, tohle zhruba by mohlo stačit pro představu. Já to teď tady trochu rozeberu a dáme si jedno palivo sebou, jeden. Protože teda dneska chci začít stěžit tu horu, co mám u základny. Na to budu potřebovat nějaké čerpadla a tak. Nechci rozbít ten motor, ve kterém je ještě ten zbytek, ten si chci přenést pomocí zase toho rudly, aby v něm to palivo zůstalo. Destilátor. Chrastí nám tady popeláři asi, slyším nějaké lomuzení popelnicema. Takže tohle to si všechno vezmu. Tento zatím nechám, pak se proto ještě vrátím a jdu si postavit teda tu quarry snad.
Jsem tedy zpět, tady jsem si připravil jakoby rohy toho prvního lomu vlastně, jo, a já mám peaceful, tak a co tedy, takže já nejdřív musím připravit ty vytyčovací landmarky, takže teď tam trošky nemám, mám si vyrábět, kašlu na to, to mi zatím stačí, uvidíme, dobrý, takže budu potřebovat výšku. Mám, nemám stavební bloky. Vezmu si cobblestone nějaký. Tak, tady vylezu nahoru na pilíř a přichystám si teda ty vytyčovací. Chci se dostat ještě výš než ten strom, abych zkusil, co to udělá, když vytěžím strom. Jo, to jsem dost vysoko, takže odsaď začnu těžit. Takže tady bude jeden landmark. Tak. Pak tady máme, doufám, že to mám správně, vypadá to, že jo. Takže tady bude druhý. Ideálně by byl ten redstone, abych si mohl rozsvítit, ale to snad, no, uvidíme, jestli to odhadnu. To jsem možná víš, dokonce ne. Zkusíme, když ho tu dám a kliknu pravým, jo, potkali se, takže dobrý. Takže to je OK, hele, zombík, ona je noc. A takže ještě tady zajdu. Akorát si vezmu na vás mečík. To je nějaký baby, aha, ne? Vypadá jako nějaký malý. Ty jo, ty teda jedeš. Je asi malý podle rychlosti, z jakou se hýbe. Slyším, no, teď ještě druhý malý. Baby skeleton, jo. Kašlu na vás, já vám odskáču pryč. Takže tady mělo stačit dát třetí a už by mělo být označeno. Tam mám nachystaný další, ale ten nebude asi třeba použít. Já si myslím, že ještě tady, že by. Tak, když kliknu teď. Ne. Takže dáme o jedno níž. Nebo to možná mám blbě, uvidíme. Jo, tak. Takže tohle bude čtverec, který budu chtít vytěžití. Odtěžit pryč s tím, že budu hlídat a zastavím to quarry, až se dostane na tuto úroveň. Díky tomu, že to těží zhora dolů postupně. Tak by to šlo. Tak, takže teď budu potřebovat, já se vyspím. Nebudu to tady hrotit. Spíme, rychle. Tak. A budu chtít teda někde, kde co zůstalo. Aha, tady jsou různé žďorby. No, jak, kde mám quarry, právě mě zajímalo. Tohle je pumpa. Tady nic nevidím. Tedy jedna dvojčesta přesněji to byla. Tak to. A jo, quarry, paráda. Takže budu potřebovat quarry, budu potřebovat combustion engine. Zatím počkám a to když tak nadstavím. No uvidíme. Uvidíme, klasika. Takže jdu tam. Díky dvojskokům nemusím asi ani stavět moc vysokou, teda moc dlouhou. Aha, no tady zrovna jo. Tady mi to stěží, když budu tady stavět, to zrovna vyšlo blbě, no neba. Mohl jsem si žebřík udělat. Vyskočím dva, takže takhle. A co tady, tady bychom udělali taky dva z toho, no to nejsou dva, že tady vyskočím dva, tady vyskočím dva, tady vyskočím dva a ještě kousek. Takže ještě, jak to se dělá, takže kdybych dal tady dva,
tak ještě o jeden. To kašlo, to už si hodím pod sebe. Tak. A teďka, jak to uděláme z té strany, to tu přiložím. No, stejně to budu muset udělat takhle. Řekněme nějak takto. Takže když tady teďka dáme query. Takže tady dáme query, čímž to všechno upadne. Vezmu si vymtyčovák, tak query je, query číhá. A teď budeme chtít, budu chtít asi si to udělat větší plošinu. Abych se tu mohl trochu pohybovat. Tak. A výstup z query půjde do diamantového pipy, aby jsme to mohli třídit. Cobblestone se bude zhazovat a zbytek půjde teda do nějaké dvojděbny. Kam to dáme? Tímto směrem třeba. Tak. Takže máme nějaký zlatý transport. Takže tady to půjde do bedny, výsledky. A napájení. Napájení bude Golden Kinesis. Čili takhle a dáme asi dva. Protože tam budu chtít napojit dva motory. Ať to má 120 RF, každý motor 60. A dali bychom teda, to by mohlo jít, že bych vzal dřevěnou kinesis, potřebuju tu každopádně. Wooden kinesis pipe, aha, jenom jednu, já potřebuju dvě. To bude totiž jeden motor. Aha, vlastně ne, na dřevěnou můžu napojit motory ze dvou stran, jo, takže to by stačilo, dobrý. Takže jeden combustion engine dáme třeba z této strany a druhý dám pak třeba z hora. Páčky nějaké tu jsou, takže tady budu zapínat jeden motor. Ten druhý combustion nemám, že u sebe vyloženě nemám, dobře. Takže tady to pak bude, jo, a on bude potřebovat chlazení a napájení, jasně. No, to bude ještě složitější. OK. Takže motor, když bude druhý motor, bych je dal takhle, tak budu potřebovat je vodně chladit. A na to jsem potřeboval vodní nějakou lepší, taky Golden Fluid, no, aby to uchladilo. To jsem tam dělal ty experimenty minulé. Takže bych dal jednu tady a když tady bude motor, tak dostanu se k ní, dostanu. Akorát teda teď tam bude muset být k tomu nějaké čerpadlo, které tam tu vodu to pohrne. Když bych dal druhý motor zhora, tak by mi to se připojilo, takže pak mi bude stačit jo, jenom se dostat k tomu případnému čerpadlu. Tak já to udělám, že bych to dal tímto směrem. Tak. A tak. A tím pádem čerpadlo. Já se tam nedostanu ze spoda. Aha. Tím pádem čerpadlo bude zde napojeno, tam poteče voda do něj a bude muset být napájeno, ale to už by stačila nějaká lepší než teda horší než zlatá. Takže aha, nemám. To je krize. Transport, cobblestone kinesis. Wooden fluid a cobblestone fluid, no tak to dáme takhle zvláštně. Dobře, takže tady bude pak napájeno to čerpadlo zároveň. Ne, to jsem nechtěl, jsem se chtěl podívat dovnitř. Jo, to je prázdné. A bude třeba udělat nekonečnou vodu pro čerpadlo.
zhotovití. Takže jak to uděláme? Čerpadlo bude muset čerpat, no. To bude, já jsem nestihl skočit, jsem chtěl víc. No což, tak se tu postavíme sloupec. Tak a trošku si to tu zhrubnu. Jo. Asi tak na 3 aspoň. Neba, tak teď tam nějak vyskáču opět. Což asi nebude tak lehké. To bude pomník. Tak a teďka chci pod tím čerpadlem mít prostor, no. A to alespoň... Když tady dám vodu, tady to být nemusí, ale tady zrovna tahle kostka tu být, no, nemusí, ten páčka může jít taky jinam, to je pravda. Takže 3x3, tak. Vypadá na Blood Moon podle barvy, nebo to jsou takové červánky efektní, tak asi červánky. Tak, je tady 3x3 teď prostor. Enderman. Tak. Takže mi chybí ještě jeden teda ten, je voda, ještě jeden motor, nějaké ty páčky. A tím, že jsem OK. Takže co tu ještě máme, co bych si tady odložil, tady je ten tank, tak tank vyložíme taky, tank s palivem. A to by zatím, mám torčky obyčejné, že bych si to tu osvítil, nemám. OK, OK, tak. Wow, Geronimo. Slyším, jo, už jde. Kudy přijdeš? Tudy, jo? Co ty do mě střílíš? Tady už se chystá mocná konstrukce, tam jsem postavil vežu jako kráva. Takže já chci ještě teda ten druhý motor asi, kterýž to tu nevidím. Opět. Jo, já jsem ho tam nechal, protože v něm je zbytek toho paliva, že jo. Tak pro ten si ještě zajdu. A co ty páčky nějaké? Tady páčky jsou. Vodu, takže to bude chtít asi ještě jeden bucket, abych si tam nemusel. Takže si vyrobíme bucket. A to je ovšem třeba železo. Tak. Takže si naberu 2 vody, donesu palivo, jo, a ještě chci udělat void pipe, což je void pipe, podívejme se na to, trubka, která zajímavé, co to mám, já mám asi vyplé, že jo, nějaké jenom mody konkrétní, jo, teď mám všechny, takže void pipe, co? Ukážeš? Jo, to je ona. Void transport pipe a void fluid pipe. My chceme transport a vyrábí se redstone, něco černého a sklo. Tak to je celkem easy. Sklo mám tady a inkseky budou někde taky. Počkat, redstone zde a insek to bude takové, tady jsou padá z mobů, jo, mám tu nějaké, kdo zas, co zas, pojď, no jo,
vidíš to. Tak, takže si vyrobíme, nevím, jestli záleží na pořadí, tak mám vyrobit to 8 void pipeů. To je pipa, do které cokoliv vleze, tak ona to zahodí, zničí, jo, destroys item. Já chci vyšrotovat cobblestone totiž a vyhazovat ho, takže tam nahoru na tu diamantovou pipu, která třídí věci, tak ji dám, ať třídí do té void cobblestone a bude klid. Teď se teda zase ještě mám rudlu, nemám, já jsem je někde zase, nebo je mám tady, jo, mám rudlu. Takže skočím zase ještě k písku. No, tak tu je to drsný, tyjo. Tak to se obávám, že prchám. Ty vole, wow, to jsem si teda naběh. Fíha. Tak to vidím, že... no jasně. Tak to bude po mně, již brzo. To je kruťárna. Domeček tam zůstal, každopádně, teda hrobeček. Ani si nelehnu, zbraně nemám. Takže to jdu přežít domů. Tak, podle zvuku se zdá, že většina příšer už dohořela. Ještě tady přichází zombie to zkusit. 3, 2, 1, umřeš. A ještě baby. A baby nehoří, co? Já nemám meč. Tak doufám, že už tam bude klid, tak já se tam teďka zase hodím. Můžu k dead rovnou. Jo, hrobeček tu mám, takže dobrý. Příšery zdá se tu nejsou, ok. takže co si uvolníme místo? Mám vše, snad jo, tak. No, to jsem dopad teda, ale dobrý. Všecko dobře dopadlo. Tohle a já si jdu teda sebrat ten motor se zbytkem paliva, kvůli kterému jsem tu bídně zahynul. Tak. Nemám ještě, že bych vzal, nemám, že měl jsem si vzít těch hrudlů víc, bych pobral ještě víc těch nádrží, ale dobrý. Takže hopla, zase dead můžeme odstranit a šupneme se na základnu. No a já myslím, že můžem. Jo, naberu si 2 kyblíky vody. Ale tak a snad bychom to teď mohli spustit. Uvidíme. Na co jsem zapomněl tentokrát ještě. Dostat se tam nedá rozumně. Já to můžu zkusit, ne, neudělám to, co. Převis. Takhle nějak, takže tady chrstnu tu vodu. Tak, máme. Vodu to má, i trubku ještě jsem potřeboval, že jo, tady mám napájecí, jo. Transport, jasně, tekutou bych potřeboval, wooden sice, ale cobblestone fluid pipe, jak to tu je, jo, já chci ten motor prvé, ten jsem si schoval zde, že jo. A ten jsem si říkal, že bych dal zhora, zvládne to takhle, zvládne, jak se zdá. A napojila se ta voda hned k němu, to je dobrý. A uvnitř zůstalo to palivo, výborně.
Napojený je, takže by měl všecko tady zásobovat, takže to je všecko OK, nepotřebuji už ani trubku. Trubky tu mám, vodu to bude mít, napájení to má taky, tady je zapnutý jeden motor, já ještě teda mám lipáčku, tak ještě druhý motor. Tak a void trubka. Void pipe dáme ji třeba nahoru. Tak a dáme do ní hned, že chci zahazovat kobl. Můžu. Dáme tam kobl. A void trubka je bílá, což bude myslím šedivé, jo. Takže kobl. Kobl do voidu. Tak. Vše ostatní do modrého. Takže já bych to zapnul. Tenhle nemá sice nic, tenhle motor nemá totiž palivo, ale tenhle má, ano, a tady už to zase jede. Uí, to je paráda, to je vždycky úžasné sledovat, jak to vytváří geometrické tvary a patvary. Jsem zvědav, co to udělá se skytkama, stromama a tak, jestli je to vytěží taky. Nebo jak se to bude chovat. No a tady nabereme další palivo a přihodím ho do toho druhého motoru. Tak a už to má dvojnásobné napájení, jo, a už to jede, a už to sklízí stromy. A co tu jede? Jede tu dřevo. Takže jo, dřevo to zvládne, listí asi těžko ostříhat. Ale dřevo to teda zpracovává. A i saplingy dokonce, pěkné. Zase dřevo. Jo, to je kaučukovník, aha, takže i ty kapky, jasně. Takže to jde. To bude zatím rychle, než se to zakousne do těch větších, souvislejších ploch. No a teď to musím stát a hlídat, pojede sapling, když to jede teď listy. Jo, zase ten. A torčku dokonce to sklidilo, tak jo, to vypadá, že dokonce většinu věcí z toho dostanu. Takže teď to musím hlídat, aby až to dojde na úroveň tady té mé podlahy, tak to musím vypnout zavčasu. No, takže takhle to nechám tady teďka kopat. Ještě to možná párkrát přesunu, abych vytyčil další ještě zase obdélník. Tady ten další, uvidím, jak rozsáhlé to budu chtít znivelizovat, snížit a upravit na rovinku. Jo, kytky nějaké, jedou tam kytky. Jo, i kytky to sklízí, pěkné. Kdybych měl moc dirtu, tak ho dám taky do výjimek, aby to vyhazoval. Kobl to ještě žádný stejně nenarazilo, že to bude hlavně hlína. No, každopádně teda do příště. Nebudeme tu stát celou tu dobu. Příště už se ozvu teda s výsledným asi skopaným. Tam nebude žádný kobl uvnitř, to bude všechno hlína. Vypadá to tak, já jsem chtěl vidět, jestli ten kobl jede do toho voidu nahoru. A torčku to zase někde sebralo, stromek. Břízu. Co, nějaký kobl nebude pod tím? To je celá hromada jenom z hlíny. No jo, no, vypadá to tak dobrý. Takže jo. Takže tak. Tak se mějte.